Jo. Víš, kule. Hlavně se neposer. To právě, by jsem to chtěl říct, aby na to video dopověděl, jak se poser. Ty vole, to abych šel na stranu. Pojď. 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 Ty vole, je to tam. Kurva, je to tam! Kdyby za mnou byl ještě jeden týpek, tak bych to dal možná ještě jednou, ale bez zajištění na to seru. Nevymluvej se. Ty vole. Dobrá motivace, když je natáčíš. Jo, že člověk, když se posrá, tak se vyvíčuje úplně brutálním způsobem. No ale 131 kilo. Zaber pořádně ty kotouče, to se mi líbí, prostě to maso. Tam už je nějaký maso. Je to sice pořád hovno, ale... Hovno, vole, máš tam jenom 10 kilo.